za jednou. Krvezo, co si mají různý pohled. Jedna. Dobře. Zase jedna, ty vole. Pojď. Co bys mi udělal? Jednička. No jo. No, to je. Čtyři mínus. Za jedna. Volbí. Za jedna. Klidu, vole. Ty jsi neučil, vole. Myslím, vole, ty máš takový piči, nebo? No. A naposled. Asi jo. Jsi stopal? Ne, ještě jednou. Ještě. Tak mi řekni, co mám dělat, to nevím. Já právě nevím, tady u toho, jako. Tak díky, vole. No, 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 jednička, podíváš se mula, a zase myslím, no. A tak jo, dobře. Jednička. No, jo, to bude, super. No, ale má větší zkušenosti tady. A za jedna. Prosím tě, ty vole. Se jim to bylo lepší to. Já, Pojď. Jednička. To bylo moc. To bylo hodně moc, no. A ještě naposléda, dobré. Nepočkej, to dobře. A za jedna. Prosím tě.